Pojďte. Tam, tam, tadam. Tam, tam, tadam. Tam, tam, tadam, ta, da, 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 dam. Vítám. Evo Schmidt. Berete si zde přítomnou Dominiku Burešovou, to svou zákonnou manželku, budete ji ochraňovat od smí, ve zdraví i v nemoci, v dobrém i ve zlém, dokud vás smrt nerozdělí. Dominiko Burešová. Berete si zde váženého Evu Schmidt, to svého zákonitého manžela, budete ho opatrovat a uspokojovat, dokud vás smrt nerozdělí. Pokud zde v místnosti je někdo, kdo nesouhlasí, ať zvedne ruku nebo vnitřní navštěv. Nikdo, dobrá. Vyměňte si svým drstím. Dobrá. Tímto je váš svazek uzavřený. Můžete se podívat. Prosím o vaše podpisy. Ať oni jen do potřebují. Prosím, ať světkové pod tou svátku můžou poblahopřát. Mějte se rádi, děti. Dobrá, gratuluji. Můžeme jít. Ještě ne. Děkuji.